My jsme včera projednali vyhlášení tří programů. Je to program 6.1, což je podpora výstavby komunikací pro cyklisty. Tam je ten předpokládaný objem dotací 6,5 milionů korun. Pak je to program 6.2, který se týká rekonstrukcí a údržby cyklostezek, což je v podstatě ta údržba samotná je oproti minulým letům změna. Zařadili jsme to podle požadavků obcí. A program 6.3 je podpora projektové přípravy, což je dlouhodobá podpora, kterou využíváme především na stavbu páteřních cyklotras. Účelem té podpory a to, na co jsme se letos zaměřili, je výstavba páteřních tras, obecně všech těch oficiálních stezek, jak smíšených pro chodce i pro cyklisty, tak těch páteřních tras. A vynechali jsme tentokrát z té podpory ty přírodě blízké stezky, které jsme tam zařazovali v uplynulých letech, a tam budeme spíše postupovat nějakými individuálními dotacemi, protože opravdu nám jde hlavně o to, abychom propojili ty stávající úseky a blížili jsme se k tomu modelu, kdy krajem půjde aspoň těmi hlavními směry projekt celým po cyklostezkách. Oprávněnými žadateli v těchto dotačních titulech jsou obce, dobrovolné svazky obcí, mikroregiony, ale i obecně prospěšné společnosti a zájmové spolky. My samozřejmě využíváme aktivit obcí a snažíme se podpořit to, že v podstatě za nás vykonávají některé činnosti, některou práci a zorganizují si vlastně v území to, co je potřeba, takže tahle ta podpora je prioritou. Ukázkovým příkladem je třeba cyklostezka svaté Zdislavy, kde přispíváme i na administrátora toho projektu, který dělá vlastně takovou tu organizaci v území, což bychom nebyli schopni zvládnout, a jsme za to rádi. Zmíním jenom krátce, protože už v březnu bude k tomu určitě extra zpráva. Chystáme další dotační titul, který bude zaměřen na sdílení kol. Bude se to týkat větších měst, zhruba nějakých 5-6. Úplně předběžně už jednáme o tom, že bychom rozdělili na letošní rok podporu téhle činnosti. Ten zájem je veliký. Myslím si, že i ten pilotní projekt, že se nám povede zrealizovat. Počítáme tam s částkou té podpory, pokud bychom šli v té maximalistické variantě a těch obcí bylo hodně, zhruba někde kolem 5 milionů korun, ale spíš si myslím, že reálné je podpora někde 2-2,5 milionů korun. Úplně předběžně už projevil zájem nový výbor Turnov a další Česká Lípa. Takže tímto směrem bychom chtěli jít a krokem B po tomto rozjezdu by měl být napojení vlastně na veřejnou dopravu a na ten systém i plateb za veřejnou dopravu, tak aby to na sebe navazovalo, aby byla prostě návaznost z těch uzlových míst, z terminálů autobusových, vlakových, aby mohli cestující pokračovat dál třeba na kolech.